Dámy a pánové, dovolte mi, abych vás uvítal u dalšího zápasu naší Hitpoint Masters ligy ve hře Counter-Strike Global Offensive. Tentokrát uvidíme obhájce titulu, tým Esuba, se postaví tváři tvář týmu NecroRazers. Který tady neměli špatný zápasy, musíme si to říct, ale chybí tam ještě určitě ten team play. Je to ještě docela mladičký tým, takže třeba překvapí, už jsme to tady jednou viděli Esubu zaváhat proti týmu Overwolf, takže stát se může teďka všechno a vidím tam, že nám hra začala, ale říkal jsem nějaký stop, tak už asi ne, tak nevím, co se teď úplně dělá, ale asi hra pokračuje. Asi ano, asi normálně dál běžíme a podívejte se, Banky krásně tady rozdal dvě hlavy. No ale Flex společně s Jatou jsou poslední dva přeživší, ještě můžou zamíchat trošku kartami. A tady, jo, je ten stop. Půjdeme do restartu, protože ten stop přišel ještě před prvním killem, takže je to v pořádku podle platných pravidel. Jo, ano, ano, máš pravdu. No, respektive o něj bylo zažádáno, nevím, co tam je samozřejmě za problém, víme, že o ten stop zadal Kaparzo, že asi nějaký technický problém na jeho straně, nebo na straně Esuby, každopádně žádost o stop přišla ještě před prvním killem, tím pádem by to mělo být umožněno a mělo by opravdu nastat restart v tomhle případě toho pistolkového kola. Je to trošku paradox, protože Benky tam dal pěkný hlavy. A nedá znova třeba. Třeba dá znova. Teď by mě zajímalo, co NecroRazers si zvolí úplně stejnou taktiku, anebo... Určitě. Vlastně možná co proč bys, ne. Co bys čekal? Kaparzo si tady vyšlápl dokonce na trojici hráčů z NecroRazers a hodně rychle to tady čistí. My tam samozřejmě slyšíme ještě další nějaký přestřelky, ale asi jo, uvidíme, koukneme se na nás. Slyším, že tam něco střílí, ale... Jak už to samo se střílí, takže asi round over. Ne, tak... ne, ještě ne. Tak jsem vás poslal na párek, no. No, tak... Kazuje Kaparzo. Ano, že to nebyl malý párek. Falco má 5 životů a jako poslední přeživší pro tým NecroRazers. Volba cobblestoneu proti Esubě není vůbec špatný nápad. Přeci jenom, když přihledeme k minulé sezóně, tak na téhle mapě Esuba zaznamenala jednu ze svých 3 proher základní části. Mimochodem tehdy skorem 2-16, což je poměrně vysoký výsledek, respektive je to hodně velký rozdíl v těch bodech. Přesně 14. Jsi prostě tak dobrý na tu matiku, Jiřino, to je... Prostě ne, zase, jako, to ne. Na matfis to úplně není. Jde o to, že NecroRazers nemohli piknout asi nic lepšího, protože Cash a Mirage samozřejmě byly bany ze strany týmu Esuba. Nejenom, že to jsou mapy, na které... Dobře, tak Mirage hrají dobře. Hodně dobře, ale NecroRazers nejsou úplně takticky založený tým. Takže by jim to vyhovovalo. A navíc Cash... Esuba a Cash. Mám zde prostě problém CTčka. Já si myslím, že pořád ještě ta CTčka nemají tak dobře vyřešená, aby si na to dovolili jít v oficiálním zápase. Na druhou stranu Esubě byly zabanovány mapy Nuke a Train. Z jednoduchého důvodu, znovu jsou to hodně taktické mapy, na které by Esuba prostě měla převahu. Problém je v tom, že tam zůstává Inferno, které si Esuba zvolila pro sebe, na které by měli dominovat. Co se tady dají na cobblestoneu je jedna velká záhada, ale zatím to nevypadá na žádné velké překvapení. Esuba tady zatím nedává moc naději svému soupeři. Tak samozřejmě je to začátek zápasu, takže ještě se může stát cokoliv, ale Esuba vykročila výborně, hlavně díky play Kaparza, který tam pusal hned krásný 3 hlavy. Pak už to nebylo zase tak složité pro jeho spoluhráče. V tomhle druhém kole ten scénář je dost podobný, zbyli už poslední 2 hráči NecroRazers, Flex a Falco. A samozřejmě je tam Deagle, je tam Tech, jsou tam Flashe, jsou tam samozřejmě i ty vesty, ale budou to mít strašně těžké, ten Tech by se mohl dobře využít, třeba aspoň v tom dropu. Hráči NecroRazers to tam nějak točí, teďka zase zpátky, si koukám zpátky, ano, zase na Bčko. Dávají si na čas, ostatně ten čas to je jediné, co mají teďka k dispozici. Jaký si tady pohrál Henky se nudí, Henky čekáš přijdou, aby si ty 2 killy pro sebe získal, tady je jeden loop, tady bude druhý a dochází mu náboj, jeden náboj a myslí, tak to dám Deagle. Henky dokonce kvadra, ale to je taková kvadra, která prostě není nějak zvlášť významná. Nic proti Henkymu, v té pozici by to zvládla ale většina hráčů, protože přeci jenom NecroRazers tam nalítli opravdu bez respektu, což se z jejich investicí dalo očekávat. Teď ale bude čekat Esubu ještě lehčí kolo v podobě plného Eka. To se nevidí často za teroristy, aby tam nebyl ani jediný flash, ani jedna P250 nebo něco takového, prostě úplně 5 čistých jako Glocků. Takový ten Glock jako Train, hodně dobré hečko. To asi ani lépe už ho znedobít nemohlo.
dobře natajmováno. Jsou si rozhodně podle mě vědomi hráče Suby, že tady se pravděpodobně bude o ten drop jedna. Teď tam jeden z hráčů, nevím kdo to přesně, je to Blue, a on tam neměl žádný support. Až teď přichází Banky společně s NKG. A nakonec to tyhle dva playeři zvládli. Škoda, že tam nedostal, nevím kdo to přesně byl s tím Megem v tom dropu, a škoda, že tam nepřišel nějaký lepší support. Pardon? Blue to byl. Škoda, že tam nepřišel nějaký rychlejší support, nějaký flash, mohli to očekávat, že půjdou rychle dropem. Ale přece jenom byl už tam i ten smoke a další věci, které oni tam hodili, byly dobře nalajnapováno. Asi se to dá pochopit, co je důležité, takže Banky a Henky, to je tak hezký, když to řekneš takhle za sebou, Banky a Henky to zvládli a tu situaci si pohlídali. Teďka jsou tam 4 hráči na Bčku a hned samozřejmě, jak to dořeknu, tak Henky rotuje zpátky na Ačko. A nechce nic náhodě. Jednak... já se nedivím, že na ně kouká. A i právě hráč na balkónu, co to proboha. Já se sadím, že Henky tam rotoval jenom kvůli tomu, že mu oko řekl, hej, pojď se na to podívat, to musíš vidět. Pojď se podívat na slepičky, jak tam dělají kolotoč. No ale co nevidíme, tak to je stále nějaký opening. No protože kolotoč se snaží rozjet NecroRazer s nějakou konstantní rotací z jedné strany na druhou, nakonec to bude Ačkový site, který bude pod velkým tlakem, ale Esuba už je tam teďka ve 3 hráčích a tohle Necro nenačasovali úplně šťastně. Banky získává první kill, zatímco Kapi sleduje samozřejmě Bčkový long, tak tady začíná uřadovat oko, vybíhat do smoku není nikdy dobrý nápad, pokud na druhé straně stojí připravený hráč. Jata se teď tady snaží o ten kill, získává jeden a získává i druhý. Jata tady otáčí celé tohle kole, najednou Caparzo musí zachránit to kolo pro Esubu. No, tohle by bylo riskantní, kdyby tak... Už tohle je docela riskantní, že pokládá takhle, kde by ho hráč z toho hevnu mohl dostat. Je to Caparzo, který má před sebou docela nelehký úkol, 1v2 retake, na druhou stranu hráči NecroRazer jsou oba dva nahitovaní, takže ne, že by to nebylo nereálné, ale ten kříž tam měli kluci z NecroRazer dobrý a Masi to zvládl. Bylo to hlavně díky play Yaty, který tam připsal 2 rychlé killy na tom sajtu, a kdyby on tohle takovýhle play nepředvedl, tak si myslím, že by to Esuba se ještě postrážila a Caparzo samozřejmě už tam neměl moc prostoru na to, když vlastně šel do těch duelů s USPčkem. Škoda pro něho, ale NecroRazer si to kolo hlavně díky právě Jatovi zasloužili, takže 3-1 a my můžeme jít do dalšího buy roundu. Samozřejmě NecroRazer na něj budou mít i ta Esuba, i když tam nevidíme za stolik té utility. Teď naopak padlo hodně dobré hečko na ty dva hráče, kteří se tam snažili boostovat, což samozřejmě podle těch hotbarů vy sami vidíte, že tu byly Blue a Banky. Jete tady hodně padají a tady si flex počíhal na oka. Opening jde ve prospěch NecroRazers. A teď je to samozřejmě Blue, který byl vypustován nahoru a Banky si tak může stáhnout, protože Blue tady bude kontrolovat ten drop, získává kill, okamžitě se stáhne, přesně tak se to má dělat. 4 na 4. Ten kill byl hrozně důležitý teďka od Blue a že udělali někde nějaký play, který umožnil to, že se dostanou do vyrovnaného stavu. Minimálně co se počtu hráčů týče, protože ten opening by mohl být cítit v průběhu kola pro Esubu a nebyla by to žádná příjemná vůně. No a Esuba je teďka v tom setupu 2-2, takže je to docela riskantní, pokud se stane něco podobného, flex. Další skvělý pick, tentokrát na Henkyho G, což Blue nechává samotného na Bčkovém sajtu a tohle on bude muset hrát strašně pasivně, on tady nemůže jít do žádných moc agresivních fightů, protože kdyby šel k zemi, tak padají veškeré šance Esuby na nějaký retake. Necro naštěstí pro Esubu, ale hodně čekají se svým pushem. Caparzo teď dobře ví o tom, že Soshi jde tady, tohle bylo hodně těsné, tohle mohl být mrtvý Falco a hodně nepříjemná situace, ale tady flex nebyl na úplně dobré pozici. Bylo mi tam vidět rameno a to si samozřejmě pohlídal právě Caparzo, Blue se k němu přidává, Jata poslední přežiší, který to tady bude hrát vzadu z dropu. Jednoho hráče nahitoval, druhého se mu podařilo zabít, ale Blue, ten už tuhle situaci samozřejmě si postráží. Triple kill pro Blue a v tomhle kole. A Bčko se doslova zmodral, protože to, co tam teďka předvedl, bylo výborné. Blue tohle kolo zahrál opravdu skvěle. Jednak byl vyboostovaný nahoru, získal kill, okamžitě se stáhl a pak skutečně v té situaci 3v4 prostě nešel do těch duelů agresivně. On nemohl, jak jsem říkal, kdyby šel, tak by ten site okamžitě padl. A NecroRazers na něco takového čekali. Jenže čekali až moc, pak nepřišlo úplně ideální pozicování od Flexe, který sice koukal na správné místo, ale když šel Caparzo ze dveří, tak prostě ho viděl. Jak si říkal, bylo mu vidět rameno. V tu chvíli tě to nenapadne, ale jsou to takové drobné detaily, které to kolo prostě rozhodnou. NecroRazers ale tentokrát volí hodně rychlý push na mid a Esuba na to není úplně připravena.
tohle by mohl být problém. Blut je tady, najde hodně nepříjemnou návštěvu v podobě Flexe, který si připíše ještě jeden kill. To je Banky, který padá. Ingame leader týmu SUB už tady nebude k dispozici, zatímco Mazi tady odchytává Kaparza. Co se tady děje? Necro Razers pouze steky a pouze z Deagly rozebrali obranu SUB na Ačkovém sajtu. Tady se ukazuje ta neuvěřitelná síla těch teků, pokud prostě zvolíš nějakou hodně ofenzivní taktiku a dostaneš se na ty krátké úhle. Teď už je opravdu pro Blue a bylo to hrozně nepříjemný ten timing, už skákal vyloženě do dvou, do třech hráčů a bylo to prakticky nemožné, aby to full auto takhle ukočíroval, když ještě skákal. A myslím, že to byl takový ten hlavní klíčový kill, který si tam Flex připsal, dokonce double kill, on tam dokázal zabít hned druhýho hráče z toho pod balkónu. Henky? Henky? Ne. Škoda. Nakonec jenom exit. Ale smrdělo to ninjou. No to jako, ninjou. Já si myslím, že kdyby tam toho hráče nepotkal, takže pro něj půjde. Škoda. Mohl to být velice zajímavý highlight. Tak či onak alespoň získá AKčko pro sebe a i s tím může napáchat samozřejmě hodně škody. Nakonec tam ještě bude na Vipo a Blue opravdu obětoval veškerý svůj bank na to, aby to vypohodil Kaparzovi. Tohle je maximální investice SUBy a strašně moc se nemusí vyplatit. Kaparz tady zatím nemá nějaký velký dopad na tu hru, protože po těch třech frazích z toho prvního pistolkového kola, které se hrál dvakrát teda, ale to je jedno, už získal jenom dva killy. Takže zatím skutečně Kaparzo tady nemá takovou velkou váhu na té obraně. O to více to ale může změnit samozřejmě v tomhle kole, protože určitě mu Esuba dá hodně prostoru na to, aby to změnil. Tady přichází nějaký první popfleše z obou dvou stran a nakonec, i když Kaparzo tam musel mít bliknuto tím flešem, protože to bylo vidět, tak ten kill si ukočíroval a připsal si opening, ale instantně na druhé straně Flex si taky připíše kill, takže snipeři zatím zaúřadovali nejlépe jak mohli a každý si připsal opening. Esuba je navíc ve špatném báji, tam ta hra se musí teďka točit právě kolem Kaparza, případně Henkyho. Blue tady bude mít nelehký úkol v tom dropu. Ale tohle bylo parádně. Parádně exekuováno od Bekyho. Ještě škoda, že se mu nepodařilo další kill, ale viděl bombu, což je důležitý kol pro své spoluhráče. Spíše škoda, že tam teďka ještě stále nebyl Kaparz na tom Bčkovém longu, aby tam Banky mu pomohl. Tam mohl být ještě minimálně jeden kill a Banky tak mohl být pak vytradován po tom, co umřel. Ale on vytradoval sám sebe tak nějak a navíc, jak si říkal správně, splatřil tu bombu. Kaparzo, hodně dobrý flick. Nakonec trefuje tu druhou ránu a teď konečně přichází Falco. Nikoli Flex, který získá tenhle kill. Henky G a Falco tak tedy v situaci 1v1 a tohle je neúplně příjemný timing. Henky G v tuhle chvíli samozřejmě bude pushovat dál. Tak si hraj, kdo si hraje, si nezlobí. Henky si tohle z toho vychutnal. A máš mu to za zlý, no já ne. Já mu nemám co víc za zlý, jenom jsem zklamaný, že nešel pro nůž. No, je to trošku škoda. Kdyby to byl Pepa, jejich stávající kouš takovým 100% že by pro ten nůž šel. Však jo, to je prostě Pepíček. Co se má dělat? No ale SUBa získává ten hodně riskantní nákup pro sebe, tak ale jejich ekonomika stále není úplně optimální. Na druhou stranu, když se podíváme na tu druhou stranu, tak tam žádná ekonomika není. Jediný, kdo tam měl nějaké peníze, byl Flexa, tak tedy kupuje AKčko a malou vestu. No a všichni hráči formují se na ten Ačkový long. Nevidíme to úplně často, že by hned pět hráčů šlo touhle stranou. Aspoň jednoho většinou vydáte na midu, ale může to vidět, může to sklidit ovoce, pokud to bude dobře zahráno právě od Necrorizers. Zase je pravda, že Esuba často kontroluje ten Ačkový long a mid nechává opomenutý. A obzvlášť po tom, co Necro už tam jednou vyběhli a to kolo získali, si to asi Esuba začne hlídat. Možná s tím Necro třeba i počítali a proto teď jdou v pěti lidech přes ten Ačkový long. A mě bylo divné, že tam ještě nikdo neumírá. Henky G hodně dobře nahitoval většinu hráčů a teď dokonce získává i dva killy. Je to navíc Oko. Blue mezi tím připíše ještě jeden kill na své konto, stejně tak jako právě Jiří Oko Trojan. Esuba tedy vede už 6-2. Teď by možná mohl přijít nákup ze strany Necro, já bych se ani nevěděl, kdyby přišel. No jasně. Máže tam? Tady jde vidět, že Necro je to jejich pick, nutno dodat, a že si určitě budou víc věřit za ta téčka. Věří, že tady mohou skutečně agresivní hrou a velkou investicí do téměř každého kola získat co největší možný počet těch kol. Konec konců Esuba a je prostě silnější celek a Necro tak tedy musí využít každou malou výhodu, která se jim naskytne. A myslím si, že pomalou taktikou to asi úplně nezvládnou kluci, protože prostě ten aim je lepší na straně SUBy. Tohle je prostě hrozně těžký hrát, pokud ti tam oko začne střílet takovýhle šoty.
Myslím si, že ta agrese je to nejrozumější, co oni můžou vymyslet, hráči Necrorizers. Jedině takhle můžou překvapit a opravdu před SUPu budou hrát hodně rychle. Falco ty tady ještě připíše kill na Kaparzovi. A posílá to celé do situace 3v2, teď uvidíme, co tady Soshi. Ten tady samozřejmě slyší, že ta venta byla rozbitá. A chystal se zabít jednoho hráče nahoře na tom balkonu, nakonec Zenky byl dole a i tak se o něho Soshi postaral. Ani Soshi je hodně nahitovaný a Blue je tady se svým Mac 7. Mineš a dáš prostor právě Soshimu, ale to no, asi ano, ale toho tam má Mac 7 prostě brokovnice má strašně velký rozpil a hlavně Blue teďka spatří Falka, to je ten problém. Teď už má prostě potvrzeno, že je na tom Ačkovém sajtu. Nakonec se rozhodlo tu bombu položit, což je správné. Samozřejmě mohl počkat do těch duelů a také vydal moc příležitostí k tomu, aby Banky přišel ze zadu, což se i tak děje. Blue i Banky každý sejmnou AKčko, Esuba povede 7-2. Dokonce no, Vipo je tam. Vypo, já jsem právě nebyl si jistý, jestli v tomhle kole Vipo bylo, protože Kaparzo umřel, aniž by někoho zabil. Takže AVPčko znovu tam bude pro Esubu, samozřejmě těch peněz je tam jako želez. No a Necrorizers budou muset na další plný nákup počkat, protože tohle bude jenom nějaký force buy, pokud vůbec nějaký přijde, jakože by přijít měl, jak jsem říkal, Necro asi nebudou volit nějaká eka, vždy to budou nějaké alespoň techy, rychlé náběhy na site a pokus prostě urvat tu hlavu. Teď se dva hráče sobě rozhodli na ten náčkový long a byla to Arska, jestli jsem dobře koukal, společně s nějakým supportákem. No, Kaparzo už tam totiž jedno kolo zahrál takhle. Sice bez úspěchu, že to bylo zrovna pro jeho smůlu to kolo, kdy Necro vyběhli ten mid. Takže on prostě tam pak přišel z toho ačkového longu a jenom dostal vymazáno od Maziho. Nicméně Suba se opravdu bude bránit. Nakonec split pushy na Ačkový side. 4 hráči teď skáčou do konektoru, ale Kaparzo si tohle zatím střeží. Tady však hodně nepříjemně dostává ukydáno Blue tím tekem. Oko však zabíjí Flexa najednou. Krásný slow motion. Soshi tady nakonec bude vytradovaný, to všechno je v pořádku. Pro Subu Kaparzo ještě svátí nějaké ty souboje právě z midu. To, že zabil Jatu, to ani nechtěl. Protože on celou dobu střílel po Falkovi a Jata tam vzadu jenom proběhl a dostal tu hlavu, jo? Jakože... Kaparzo teď měl trošku kliku s tím, že zabil i Jatu. Ano, ale na druhou stranu velice dobře ukočíroval tu P250, protože že hraješ P250, tak musíš být opravdu... Nesmíš být zbrklej, musíš být... Prostě klik, prostě jedničkovat. A to zatím teda udělal výborně. Hodně agresivní smoke teďka přichází na ten Bčkový long, takže Suba tam určitě bude mít nějaké taktiky připravené, ale on nebyl trefený. To nevím, jestli mají tuhle tu informaci právě Bčkoví hráči. Ne, tak ten smoke jde asi vidět docela, ne? Z toho já nevěděl, jestli už nejsou na blízko, víš? Jo, až takhle. Že by byl úplně, jestli už nebyl to fakt se, na blízko, to je to tak, že tahal to. Podle mě úplně zbytečně, pokud tu informaci měl Benky, že tam a nebo? Ty, Jirka přijel nám, tak řekni mi to, hele. Esuba to tam hodila schválně takhle, aby si Necro mysleli, jo, oni ten smoke netrefili, tam nepůjdou a ty tam doběhne ten hráč. A jedna hlava, druhá hlava, třetí hlava, what? Ninja Tactics. Tak se probudil a Binky už nebyl. No, vidíš to. Binky už nežil. Tak ne, no. Dobrá práce od Kaparze právě ze schodů. Postaral se o Maziho, tam je trošku škoda, že šel Mazi takhle na sucho a že tam nepřišli žádný flashe, který by tohle mohli předejít. Na těch granátů pro Necro je tam pořád ještě dost. Stále mohou dobít Ačko úplně v pohodě, je tam jeden smoke, takže na dveře, molotov do balkónu, molotov do sklípku, nebo nevím, jak tomu říkáš ty. Já tomu říkám sklípek. Sklípeček? Sklípeček, no. Máte sklep? No, jistě. A mohla bych ho vidět? Nějak, takhle by to mohlo vypadat, ale vypadá to, že Esuba do svého sklepu nikoho pouštět nechce. Oko a Blue každý po jednom killu, Soshi se tady ještě snaží něco změnit, ale sám má 27 životů. Tohle je naopak hratelné. Má 20 sekund, ale Blue většinou v těchto situacích zachovává chladnou hlavu a tak se děje i v tomto případě. Blue pokračuje ve velmi sympatickém výkonu, stejně jako zbytek jeho spoluhráčů. Esuba za CT na Cobblestone už tuhle chvíli vede 9-2 na piku svého soupeře. Otázka je, jestli jsme to tak trošku neočekávali. Samozřejmě Necrorizers podle mě pikli správně tuhle mapu, ty už se tady o tom mluvil na začátku utkání. Ono, nemůžeš jít na nějaký extra další mapy, pokud ti zabanou tvoje takový ty defaulty, jako je Mirage. Zbýval Inferno, Overpass a Cobblestone. A vyber si, jo, teďka proti Esubě. Samozřejmě Inferno a Overpass strašně silný pro Esubu a... Já jako úplně to chápu, no, ale ten průběh zápasu zatím dost jednoznačný pro Esubu. Flex se tam ještě snažil s nějakou
poslední odpovědí. A Nekro tam nacházejí ty killy, ale jsou to většinou trady, nejsou to takové ty killy, které ti dají nějakou výhodu do toho kola. Esuba navíc často ten kill nachází jako první, což je také veliký problém samozřejmě. Kaparzo má 13 killů a přitom on sbírá víceméně třeba jeden nebo maximálně třeba jeden, maximálně dva killy za kolo, jo? Tak měl tam ten jeden highlight 150 a předtím získal nějaké killy. Ale on prostě tam dává konstantně jeden kill za druhým, je tam na ty trady, prostě to, co má vypař, pokud není vyloženě ten agresivní vypař, který otevírá kola a lítá po mapě a hlava sem a díra tam a podobně, tak tohle se od vypaře čeká, že tam prostě bude a když se bude chtít o nějaký trade, tak vypař tam bude připravený a toho hráče sundá. To, co se mi ale strašně líbí, je hra Blue, protože on když má příležitost vyniknout a má proti sobě multiple hráčů, tak prostě je sundá. A tohle je přesně hra Kaparza. Vyboostovat se takhle s tou artskou samozřejmě, ono to sklidí ovoce, ale... Ale když to nedáš... Právě, to je fakt strašný flame na tom TeamSpeaku. Hlavně tam mohly přeletět dvě dobré hečka a bylo by po Kaparzovi, že jo, ale... Ale. Žádný ale tam bohužel není, ale protože... Ale přišli, no. Kaparzo neminul. Falco tady ale čeká Blue a... Taska je, jestli tu bude něco... Není na tom duelu, protože, jak jsem zmiňoval, Blue tady zatím hraje hodně solidní hru. Ostatně tak, jak se to od něj očekává, je to hodně kvalitní hráč, teď ale padá pod Mazim. Stíle tam hodí ten Molotov, alespoň Mazio nahitovat, Kapar se také dostává nějaké ty hity, a jsme v situaci 4v4, NecroRazers pušují ten Ačkový side, nakonec Oko tady získá ten double kill, to se nemělo stát, tohle bude Necro ještě hodně mrzet, protože díky tomu teď přichází právě hráč jménem Benky, Esuba vede 11-2. Co na to říct, zatím je to samozřejmě úplně vraží týmu Esuby. Navzdory tomu můžeme si se tady shodli, že to je spíš T-sided mapa, ale kluci z Esuby ukazují, že opravdu pokud se to dobře hraje, pokud se ví, jak se to má hrát, především to Bčko a ta kooperace hráčů na Ačku je dobrá, tak prostě neprojdeš. Tady jde vidět ta týmová sehranost. Esuba ví, co na té mapě dělá. Není to tak, že dva hráči prostě random stojí na Ačkovém longu a něco udělají. Hráči prostě spolu kooperují. Nicméně Necro se vrací do starých dobrých kolejí, které vycházely. Přichází další rychlý push na Ačkový side. Flex tady nechá projít jednoho hráče až za auto, který se nakonec dostane na side. Je to Benky a je tam i Blue, který jde nablízko, to je nutno podotknout, který by tam mohl ještě vyčarovat. Nějaký velký play. Už je tu i Oko. Oko tam musel vidět ten boost a nakonec bude flashnutý a... Falco, tohle si za rámeček úplně nedá. Je to trošku škoda, protože Oko měl úplný mlíko. Tohle Blue musel slyšet. Blue teď musel slyšet, že jeden hráč, což je samozřejmě Flex, spadl na zem. Překáme a tenhle flash je naprosto fantastický. Blue teď má znovu příležitost dostat multiple kill, v tomhle případě samozřejmě double. Vypadá to, že Soši nakonec do toho duelu půjde, ale Blue je připravený. Oko navíc zabíjí i já tu double killy pro tohoto hráče. Nespočítal si však náboje, nebo alespoň tu jedničku netrefil. A Blue, on prostě ví, co má dělat. On ví, kam se má podívat. Tento flick mu úplně nevíde, ale má tam podporu svého kapitána. Byl to Benky, který získává ten poslední kill a hlavně Esuba. Získá 12. kolo pro tým NecroRazers. Tady skutečně není o čem, Esuba tady akorát ukazuje svoji dominanci. Tam je škoda, že kluci z NecroRazers to nevyběhli z toho Ačkového longu. Měli dobrý, vlastně dobrý opening právě na Kaparzovi a kdyby to rozbili s těma tykama na side, mohlo to dopadnout jinak. Chápu, že Flex tam chtěl zůstat na tom longu, tomu to zase nemám, ale jeho spoluhráči klidně to mohli na blázna vyběhnout. Protože potom, když tě tam takhle zastaví na tom Ačkovém longu, tohle je hodně chytrý. Next level plays. Blue, jakože tady nejsem, hodím si tam smoke, protože jsem dole, aha, pranked bro, stejně čekám nahoře. Blue si tady připíše znovu první kill tohoto kola, znovu Esubě vychází boost do dropu. To je hrozně zajímavý, že člověk, zkusíš to jednou a už nepřemýšlíš nad tím, že by se zkusil po druhý, ale ono občas je to právě přesně ten mind games, který vůbec neočekává druhý celek, ještě když si tam hodí takovýhle smoke. Já nevím, kam se má koukat dřív, ten Molotov ale bude dobrý a díky tomu se může dostat přesně dolů. Škoda, že tohle nebylo hečko, to by mohlo Jatovi hodně uškodit. Nakonec Oko jde hodně agresivně do toho duelu a mělo by si to rozmyslet, má pozici 35 HP a stejně. Ohoho, se 3 HP Jata získá tenhle duel, ale tady už je Blue. Mezitím navíc Benky zabil Mazio, než byl sám tradovaný Flexem. Znovu je to Flex, který alespoň něco dělá pro tým NecroRazers na té mapě. Blue tady má ale hodně dobrou pozici, by tam byl smokovaný, určitě půjde agresivně dál. Blue prostě tohle má v krvi, on se toho nebojí.
Flex je tady hodně agresivně navokovaný, ale Kaparz ho na ten site nepustí. Posledním naživu byl Soši, než se o něj postaral Henky G. A Esuba vede po první polovině 13-2. Tady není moc o čem mluvit, Necorizer se k ničemu moc velkému nedostali, bylo to jasně v režii Esuby a podívej se na to skóre, co nám tady Ondra ukazuje. Když se podíváš na Esubu 15, 14, 16, 13, 12 fragů, takhle přesně by to mělo vypadat. Funguje celý tým, nedrží se to jenom třeba na Kaparzovi nebo na nějakým jednotlivci týmu Esuby. Prostě tam kooperuje fakt celý celek, všichni fragujou a takhle potom prostě co proti tomuhle chceš zahrát. Nemůžeš zkusili rychle Ačko, zkoušeli rychlý Bčko. Myslím, že ty rychlé straty to je jediná možná cesta, kam by se prostě mohli dostat k nějakému lepšímu skóre za ty Tčka. A stejně, prostě ta kooperace těch hráčů ze Suby je tak natolik silná na obou dvou sajtech, že si můžou i dovolit hrát to Bčko ve třech. Skoro vždycky. To je potom velice, velice těžké. O to víc, když oko si to tady otevře, Soči má ale rychlou odpověď. Blue si tady drží ty záda, samozřejmě to tady už flankuje a podívejte se na to, jak je to důležité ty záda držet. Falco tam samozřejmě chtěl vytáhnout hned, mezi tím Henky, dokonce dal double kill. Jeden z hráčů se nachází furt v tom kurníku, je to Soši, je to dokonce poslední, má 12 životů a Blue si s ním pohraje. Co má to říct, na touhle taktikou někdo přemýšlel, přitom je to úplně basic rush B prostě, akorát jeden člověk bere záda. Tohle kdyby si nepohlídal, já nevím, kdo to přesně byl z Necorizer. Falco? Kdyby on tam předvedl prostě nějaký rychle a dobrý play, dvě tři hlavy dozad, což by se mu mohlo klidně podařit, protože ty hráči SU by byli stále na longu, tak to mohlo být všechno jinak a prostě jedna maličkost, že ten jeden člověk drží záda a neuděláš vůbec nic. SU prostě nenechává nic náhodě, raději si všechno pojistí. V tuhle chvíli znovu předvede hodně rychlou strategii a Jata tady nakonec získá jen jeden kill. Asi ano, já nevím, já fakt nevím, já tam slyším nějaké střílení, ale co se děje, to netuším. Ale pravděpodobně tam přišel rifrak. Ano. No to tak vypadalo, každopádně Esuba konečně tady získává ten set pro sebe. Flex i Mazi jsou hodně nahitovaný, Flex tady získá double kill, ale to je hodně důležité. Henky G teď tady bude muset udělat obrovský kus práce, protože oko už mu asi moc nepomůže. Ajajajaj, jedna hlava přišla. Na druhou už byl krátký, ale oko dokázal tradenout 3-2 životům. To je hodně komická situace, samozřejmě jeden jediný hit stačí a bude to vodoka. To je škoda. Necorizers asi je dost možná poslední šance na nějaký zvrat utkání. Znovu samozřejmě půjdou do toho first buy a znovu ty pistolky mohou něco vymyslet. Škoda, že Jata na začátku nezískal oba dva ty killy. Radši tam šli docela hulváta, ono jako, když vede 14-2, tak co s tím můžeš dělat prostě, tak tam naběhneš a při nejhorším dostaneš restart. No, tak. Tady Esuba má skutečně nabroušené zuby na to, že Necro přejedou 16-2 na jejich piku a o to více pak jenom bojím, co se stane na Inferno. I když si nemyslím, že Esuba dvakrát svou předvede takhle dominantní. Taky sled. Si nemyslím, já si taky myslím, že kluci z Necorizer se trošku proberou na Infernu, ale bude to složité, bude to velice složité. Přichází tady první výměna názoru na Bčkovém sajtu, kill za kill. Bomba je ale už dobita, nebo respektive ten hráč, který nese pokud, tak už je na tom sajtu. A podívejte se na to, zase tam přišel nějaký rychlý frak. A zase jsou nějaký dva pěkný kluci na té kamere. Zase tam jsme my. Smoke tam má problém. Pozor, Esuba 1v2, Kaparzo musí chránit Esubu 1v1, Soši, pojď, save the day, ale ne, Kaparzo získává poslední kill, Esuba za ani ne půl hodiny vyhrává 16-2. To podle mě ani nebyla půl hodinka, ne? No, tak bylo 21:20, 21:49. Plus říkám, mínu, že ani ne půl hodiny, To znamená, že to ani nebyla půl hodina. Wow. Nejhorší je, že, a teď je mi trochu líto z pohledu komentátora, že my tady nemáme nějaký ten analyz desk. Aby jsme jim předali to slovo a oni by tenhle zápas měli rozebrat nějakým analytickým pohledem. Jo. A oni všichni by věděli, že prostě jediné, co se stalo, bylo to, že Esuba je prostě lepší a totálně svého soupeře přejela. Ale oni by museli přijít. Ale no, Esuba často dobře bránila ten site, protože tam dobře komunikovali. Ono se to dělo. To tam šťávička, Jiříku, potřebujeme to. Ale prostě Necorizers nebyli schopni Esubu přetlačit, která jim to nedovolila. A důvodu tam bylo hned 5. Všichni hráči Esuby. 6 ještě Pepík by mohl. To není hráč, ale. Není, ale no je to bývalý hráč, old school je, že? Bývalý hráč, ale už to není hráč. A furt hraju s ním Face City, takže tak hraje. Když se rozejdeš s přítelkyně, je to pořád tvoje přítelkyně. Kam jsme se je to tvoje ex-přítelkyně, tvoje bývalá přítelkyně, tudíž už jí takhle nemůžeš říkat.
Tím pádem Pepa je coach a není hráč. Esuba hlavně vyhrála 16-2, tady skutečně není moc o čem mluvit, kromě toho, že my si dáme krátkou pauzu a za malou chvíli uvidíme, jak si Esuba poradí s NecroRazers na mapě Inferno.
Zatím nejvíce jednostranný duel jsme viděli v prvním zápase, respektive na první mapě mezi SUBO a NecroRazers, když první zmiňovaný tým vyhrál 16-2 na mapě Cobblestone. Znovu připomeneme, že to byl pick jejich soupeře. SUBO tak tedy dostane ještě jednu možnost se svým soupeřem, slušně řečeno, zamést podlahu. Ano. Taky mi to napadlo. Protože teď jdou na svoji vlastní mapu, na Inferno. Pojďme se na to podívat, jak to všechno dopadne. Přirozeně NecroRazers začínají za CT, protože mají samozřejmě právo si zvolit tu stranu. Jata to tam hodně vytahoval. Nakonec ten už nedokázal ukočírovat tak dobře, ale podívej se na to, 1v1 situace. Tam byla hodně velká agrese od CT a už je to celé jenom na Blueovi, případně na Masushim. Blue nemá bombu, takže tohle prostě bude nějakým způsobem asi chtít oběhnout. Samozřejmě Soshi s postupem času se bude muset i začít bát o to, aby náhodou Blue nešel dozad. On nemůže celou dobu koukat na jeden úhel. Tohle bude samozřejmě jen o timingu a Blue bude hodně dlouho čekat, než půjde na ten banán. Přesně tak, já si myslím, že tam dostávají od Pepi ty rady, aby jenom počkal, nechal ho Soshiho prostě vycukat, ať neví, odkud má jít, a je to přesně jak říkáš, on ho může oběhnout, má spoustu času na to. Jedno ramínko ukážu, zjistím, co se tam děje, a už o sobě samozřejmě hráči vědí. No ale co je problém, musím říct, že mu trošku dochází náboje, jako, jak tak koukám. Trefil tu hlavu. NecroRazers získávají tedy první pistolkové kolo pro sebe a nějaký velký raketový nálet SUBO na Inferno se zatím nekoná. Nejsou ale ještě úplně mimo zónu nebezpečí, jelikož přichází Farzby, který nebude nikterak slabý. Tak, není to úplně špatný, já jsem ještě čekal, jestli tam nepřijde víc granátů, ale je tam hlavně jeden smoke, který musí Henky velice dobře využít. Pravděpodobně asi ví už se teďka tohle kolik co udělat a opět je to agrese od NecroRazers. Samozřejmě si to asi můžou dovolit teďka na začátku, ale dřív nebo později to asi začnou číst SUBáci. Ale ta agrese je opravdu hodně, hodně velká. Oni musí rád agresivně. Ano, oni ví, souhlasím. Že když se nechají zatáhnout do sajtu, tak SUBO si je prostě rozebere. A tohle je jedna z možností, jak prostě velkého favorita zaskočit. Jde o to, aby samozřejmě SUBO netrefovala své jedničky nějakým takovým způsobem, jako to teďka předvedl právě Blue. Navíc Henky G si tady doslova vyšlápl na jatu a my jsme v situaci 3v3. Byť hned dva hráči jsou hodně nahitovaní a Kapi, nevím, jestli úplně slyšel tam po něm tří, což je nakonec tohle kolo bude úplně v pohodě, což je nakonec triple v jeho podání a 2-0 pro NecroRazers. Tam letěl flash a nevím, jestli to byl Benky, kdo ho házel, ale trošku to tam cinkl Soshibu a trošku ke smůle Benky mu, tak Soshi zrovna padal dolů, takže on se dokázal ještě na tu vteřinku schovat a potom samozřejmě ten duel vyhrát, protože měl lepší zbraň, ale i tak to nebyl zase tak špatný play od SUBáků. Na to, jak je vypušovali NecroRazers, tak ještě s tou situací dokázali docela dobře zatočit. Nakonec to ale bohužel na NecroRazers nestačilo, no a ty teďka hází ještě opožený héčka. Mě se snaží zabránit tomu Echo Sucker Rush B, který možná SUBO ani nechtěla úplně udělat, i tak tam ale přiletělo hodně poškození právě na stranu SUBO. Jata teď tady rozdává velké bomby společně s Flexem, nakonec je to triple pro Jatu a hlavně třetí kolo pro bránící stranu. SUBO teď ale půjde do svého prvního plného nákupu a až teďka začne svému soupeři skutečně zatápět pod kotlem. Myslíš, že uvidíme nějakou agresi od SUBO, nebo že budou na začátek toho zápasu spíš prostě do defaultu a budou zjišťovat, jak budou proti hráči hrát? Spíš by mě zajímalo, jestli uvidíme agresi od NecroRazers, nebo jestli naopak tady do toho prvního fullbuy konečně přijde ta pasivní hra CT. Jsou tam dvě UMPčka, jeden FAMAS, ta agresi by klidně postupem času mohla přijít. Možná ne úplně na úvod toho kola, jak sami vidíte, ale hlavně jsou tři hráči na Bčku, takže tam budou se snažit určitě kontrolu od toho banánu, případně ten třetí hráč by to tam měl zasmoukovat a odejít. A tady máš odpověď SUBO. Absolutně pasivní přístup. Nikdo nikam nepušuje, každý si hlídá ten svůj úhel. Dva hráči hlídají banán, jeden hráč hlídá mid, další dva mají second mid a barák a prostě se čeká, odkud CT přijdou. No ale to, co jsem tady vzýval, že NecroRazers se budou snažit něco dobít, tak dobili si banán. A podívej se, jak ofenzivně už teďka jsou. Má si to tam bejtí na sebe, už je to takový ten klasický switch and bait, že hráč, který je trošku dál tamhle vlevo, tak to prostě bude pouštět nějaký kulky tam a bude se snažit vylákat někoho z teroristů, aby ho mohl hráč, který je úplně vlevo, úplně jednoduše zabít. To ale nakonec nepřišlo, protože SUBO se rozhodla pro ten Ačkový site a budou dobíjet jak apartmány, tak pravděpodobně ten mid tečku už se v podstatě nachází a mají ho dobitý. Teď je otázka, jestli oni si to rozhodnou
propušovat přes tu modrou. Asi pravděpodobně, ano, protože tady přichází ten opening. Tady z Bčka, že už tady pušuje, ale tohle opět je to Blue, který drží ty záda. Dal jenom jeden kill, ale druhého hráče hodně nahitoval. Krásná jednička od Kaparzal, teď to tam dobře vyčistil zase se 60. Už je to celé na Mazim, o kterým se samozřejmě ví, že půjde z banánu. Tohle Henky musel slyšet. No ale Henky neví, jestli půjde do boileru nebo přes balkon, to je ano. Asi tak jediné, na čím teď Henky může přemýšlet. Samozřejmě Mazi musí také přemýšlet o tom, jestli vůbec do nějakého retakeu chce jít. Peněz tam pro Nekro je dost. AKčko by se samozřejmě hodilo. Nemá defusky, tady navíc umře, takže tady máme svůj odpověď. Esuba tady získává se první kolo a samozřejmě, že Nekro půjdou okamžitě do dalšího nákupu, může dokonce přijít double upsetat. Víme, že Mazi kupuje Vipo, na minulé mapě to byl však Flex, kdo byl s primárním vypařem, přichází druhé Vipo a já toho právě Flexovi hází. To je možná správné rozhodnutí a ta P90ka tam... Máš to vzas? Čím dál tím víc se kupuje, čím dál tím víc. Si úplně nejsem jist. A ona byla nějak upravená P90ka, že ji najednou začali všichni kupovat, nevíš? Pokud je mi známo, milá dámo, tak žádný update na P90 v nejbližší době nebyl vydán. Já si právě taky nepamatuju, že bych něco takového četl, ale nějakým záhadným způsobem to začali hráči prostě využívat. Falco si teď na chvíli zachránil život, ale Blue ho dobře vytáhnul a ten kill nakonec ukořistil právě on. Tam čekal ještě na to, než hráč na Bčku vystřelí s tou Artskou, zasmoukuje si Bčko a byl to čistě fake. No, hráči SUBy teď tady mají potvrzení, že prostě na Bčku je Vipo. A to už je taková ta klasika, kterou známe všichni z těch matchmakingů a podobně. Oh. Vipo na Bčku, jdem Ačko. Hmm. Obzvlášť, když ty sám to Vipo třeba ani nemáš. A ne, oni to dobře nafejkovali, oni to fakt, ten ano, smoke ano. Měl natáhnout ty hráče z Ačka právě přerotovat na ten Bčkový site. Nakonec se to ani nebylo tolik potřeba, protože přišly tam dva rychlé fragy na Ačku a už nebylo o čem řešit. Mazi poslední přežiší, bude se snažit tu Artskou sejovat a myslím si, že kluci od dřívného později začnou hantit a budou se mu snažit právě tu Artskou sebrat s rukou a bude to oko. Který si dokonce triple killem v tomto kole. Připíše jí ten poslední kill. A třeba takový Falco stále čeká na kill, tak koukám. Samozřejmě je teprve 5 kol odehraných, ale aby se mu to nedostalo do hlavy. Tentokrát už ale na Necrorazers nevyzbyly peníze a nemohou si dovolit žádný nákup. Je tam jedno Hčko. A že ve čtyřech hráčích se prostě stakne mit, respektive pushne mit a Necro jdou do toho znovu. Pokud tohle hlídání do zvipem, tak má velikou smůlu. Ta USPčka jsou docela úspěšná a znovu je to Soshi, který si připíše double kill. On už je na 9 killech a skutečně tady na Inferno se mu střelecky daří. Bohužel pro ně je to individuální skvělý play, který týmu zase tak moc nepomáhá, protože to jsou takovéhle killy. Tam dá prostě dva USPčka, ok, je to dobrý, jsou to dvě zbraně ze strany Esuby. A kromě těch $60 mu to skutečně nedá nic jiného než čísla do statistik. Necro potřebují vyhrávat kola a myslím si, že ji potřebují vyhrávat více než dost. Esuba bude hodně silná za téčka, ano. Znovu však ale přijde ještě daleko větší dominance v obraně. Esuba znovu bude ukazovat, že se dá prostě až dozadu. Soshi to teď ano. Pocítil. Já jsem právě čekal, až přijde ten hit, abych to měl potvrzené. Aby dokončil tu původní myšlenku, tak samozřejmě Necro budou čelit hodně silné obraně. Už jsme to viděli na Cobblestone a tady nečekejme jiný scénář. Esuba bude hodně dobře kooperovat do CTčka. Kluci tady hází poziční molotovy, který by měl vyhnat případné hráče za sandbagem. Nikdo se tam nenachází, ale to je samozřejmě signál pro Blue, že si může v klidu dobít právě celou tuhle část. A hlavně pro jeho spoluhráče, který to teď začnou rozazovat. Tohle by mělo jít na cívky, jestli jsem správně koukal. Smoke, no určitě uvidíme cívky. Ano, cívky, CT. Ano. Molotov za jedničku, za dvojku do darku. Koukáme na trojku a jdeme. Ale bacha na boost. A tenhle molotov není úplně ideální, já si myslím, že hráči se tohle nebudou čekat o konek zemi a stejně taky Blue. Tady Mazi zahrál hodně dobře, ovšem Falco. Nakonec ze svého boostu získává další dva kily Kaparzo sám proti čtyřem. Falco teď dělal dobře, že nevyskočil z toho smoku. Kaparzo přichází o polovinu svých životů a tohle už nebude úplně jednoduché. Ne! Prosím, jenom tohle Kaparzo jednou ranou získává dva kily a stále má bombu na svých zádech. Flex nemá sebemenší tušení, že Kaparzo volkuje až sem. Tohle bude strašného timingu. No, on toho tak nějak očekává. Tímhle Flex samozřejmě už moc dobře ví.
spíš Caparzo neví, kde se nachází teďka právě Flex a má 10 vteřin, on to musí jít položit. Ano, už to bude pokládat tohle, pravděpodobně prohraje tento duel a to je tak smutný konec. To je škoda. Caparzo tady vytáhl jeden z těch svých velkých playů. Samozřejmě bylo to i to samozřejmě trošku s náhodou, protože se mu tam ty dva hráči nalajnovali. Děkuju. Pohodě, brácho. Ale i tak velice sympatický play, i ten poziční smoke, který se hodil, prostě přemýšlel nad tím a je to velká, velká škoda, že mu to nakonec nedopadlo. No ale z 1v4 situace udělal 1v1 situaci a položil bombu. Trošku hero play, no. Tohle na face to neuslyšíš, ale dobře, dobře on, dobře to udělal. Musíme pochválit, protože z hlediska toho dlouhodobého je to prostě dobře, co se teďka pro Esubu stalo, nicméně to vypadá, že znovu tři hráči ze začátku budou agrovat ten Bčkový banán a znovu budou agresivně a Blue nakonec dobré načasování na ten flashbang a tady už je Soshi, který to znovu začíná čistit, pomáhá mu i Mazi, ale tady Caparzo znovu získává ten trade. 3v3, Mazi je hodně nahitovaný, bomba stále v držení Esuby a ta má tady teď výhodu. Tady čekal Caparzo, že mu vyběhne někdo s molotou, on se tam ten hráč nachází, ale na druhé straně. On tady cítí toho hráče na Bčku a taky, že si ho vycítil. A prošel si právě pro ten kill, tam byla trošku škoda, že už neměl náboje v tom AKčku, musel přehodit na M4 a toho využil právě Jata, který ty celý posílá do situace 2v2. Mezitím ale jeho spoluhráči si sice dobili Ačkový site, ale musí se vrátit zpátky pro bombu. Teď uvidíme, kdo vyhraje ten duel právě na banánu. Hráč z Necrorizers to stál docela zpátky, protože on tu bombu neviděl, Caparzo tu bombu zahodil v pekle. Ještě předtím nešel do toho duelu, což udělal velice dobře. A teď stále čekáme, protože se nakonec situace rozhodnou, ta bomba zatím do míří k tomu Bčku, vypadá to na Bčko, ano, tohle bude Bčko. Mají smouka, molotov prostě zasmoukují se, to je hodně molotov do dárku nebo za trojku, podle toho kam to půjde. A prostě vyběhnout to Bčko, což je správné rozhodnutí. Tady Jata nezíská double kill. Oko se dostává do situace 1v1, ale ta rotace chvilku potrvá, hlavně bude z banánu. Myslím, že Oko by tohle klidně mohlo očekávat. Tohle je zajímavý play od něho. Ještě dobře si tady teďka udělal ten molotov, když tam zkoušel někoho vidět právě přes ten smoke a vyšlápl se na tu fontánu. Teď už je to jenom na Flexovi, aby zvládl tento retake, nemá defuse kity, má ale hečko a flash a teď už si spatřil právě toho hráče za tou trojkou, hází tam to hečko, ale nebylo vůbec dobře hozeno, nevzebralo jeden jediný hitpoint Okovi, Oko si tady šimrá, hraje s Flexem a nakonec i ten duel určitě vyhraje minimálně na bombu. Může úplně v pohodě dovolit, má výhodu HPček, nakonec ten kill získá, dost možná umře s bombou, ale ano, to se děje, trochu smůla pro něj, ale Esuba získává to kolo. Je to 4-4. No tak Pepo, to se může stát každému. Ale hlavně není tam nákup pro Necrorazers, to je ten zásadní problém. Bude to deku, při nejlepším. Epic se chce dostat do hlavy, no, hráčům Necrorazers. Či pár takovýchhle... Když jsi ve Spectateu, tak tohle můžeš vidět ano. Jako hráč? Ano, jasně. Jo, on je vlastně CT, koučané Spectate jako takový, v pořádku, ano, ano. Já jsem teď říkal, že tím pádem by mohl posílat dobré informace, ale pak mi došlo, že on vlastně není ve Spectateu. Pardon. 5v3. Dva rychlé opening. Oh, tohle byla pěkná hlava, je to opět od Mazi. Mazi má kontrolu a Deagle. To už jsme tady viděli. FTS za to zaplatili hodně hořkou cenu posledně. I Blue tady dostává, no to je unlucky. Na jeden HP, ale Mazi má to AKčko, možná ještě bude chtít zabít právě Blue, který je na tom jednom HP. No nevypadá to, že se mu tady povede něco víc než získat kill na Benkim, protože Esuba se ujímá vedením. Vedení 5-4, které ještě určitě navýší na 6-4, potom co Necro stráví ještě jedno kolo v saveu. Caparzo navíc dosazen do role vypaře do tohoto kola. Tam bude hodně záležet taky, jak si kluci Necrorizers teďka co staknou. Já jsem věděl, že tam přijde nějaký Ohojojojojojo. Špatné bindy. Špatný bindy na smoke jump. Respektive na jump smoke, aby byl přesnější. Ty skripty, no. Stane se.
Někdy hodíš hečko do zdi, někdy hodíš smoke do zdi, to je... Někdy hodíš smoka do zdi, jako to se stát se může pořád něco, nikdy nevíš, co přijde. Důležité je zůstat nad věcí a důležité je také si připomenout, co se vlastně děje v tuhle chvíli na mapě, že Esubo pomalu ale jistě dobývá úplně opuštěný site. Asi tam moc problémů nebudou, asi úplně jako, ne. Já si myslím, že by to měli zvládnout. Hráči to jsou kvalitní a takhle jako opuštěný site by měli dobít úplně bez problému. Jde o to, co NecroRazers tady udělají, protože se pokoušeli vypustit, ale Henky od Genius takové nezajímá. Navíc Benky podrží ten banán, to je triple kill pro něj, 3 hráči šli dozad, 2 hráči šli z CT a ani jeden se nikam nedostal, leda tak do své vlastní hrobky, protože umřeli. Hezky z toho vybočko. A byli zakopaný do země, protože tam se zakopávají mrtvoly. Klidně dál pokračuj, dává to víc a víc smysl. Jo, tak jo. Esuba tady vede 6-4 a my uvidíme další plný nákup na obou dvou stranách. Flex ale musí brát Glass Cannon na AWP, protože neměl na armora. Pokud tady měl, tak aspoň chtěl nějaké ty dva granáty. Spíš si myslím, že těch 650 po nákupu sniperu tam nebylo. Na druhé straně samozřejmě nákup úplně bez sebe menších potíží. 4 AKčka a vypo. Esubácká klasika na Inferno. Pardon, hrají ten pomalý default, který jim vycházel. Moc dobře jsou si vědomi toho, že NecroRazers to chtěli tahat a chtěli to hrát aktivně, takže úplně správná adaptace. A tohle je přesně to, proč pravděpodobně Flex zvolil raději ty dva granáty, než tu malou vestu. Ten smoke na ten mid, aby se mohl takhle koukat do toho boileru, je naprostá nutnost. Takže tady se ukazuje, proč právě Glass Cannon v jeho podání. Blue si tady bude došlapovat opět zase na hráče na Bčku a několikrát se mu to podařilo výborně. Teď úplně nevím, kam ten smoke letěl, jak se tam tak hezky pasoval, úplně ho neznám ten smoke, ale asi... Já jsem se nestěl... A, děkuji. Autodirektor Hero, tenhle letí na cívky, pokud dobře kouká. To bude asi cívky, no. Jako logicky, na CT to neletí, tak to musí letět na cívky, že nic jiného se nesmoke. No jasně, takže můžeš asi možná do sajtu nějaký dobrý tohle smoke. Si, ale myslím, že... Esuba takhle chce. Myslím si, že Esuba tady plánuje totiž hodně rychle získat kontrolu nad Ačkem tímhle způsobem, proto ten smoke byl hozený takhle jakoby křivě. Soshi je tady ale ještě stále naživo a může tady udělat nějakou neplechu, zabíjí Benkyho, ovšem tohle pouze donutí Esubu otočit to na ten Bčkový side, takže ve finále skutečně půjdou to Bčko a znovu hlídají všechny možné unikové cesty. Protože ví, že NecroRazers hodně rádi pushují. Ale... Oko. Ojojoj, tady půjdem pro Knife, ne, nakonec ne. On ví, že hráč utíká, jak by pro něj samozřejmě šel. Nakonec ten spray ukočíruje, bude to tedy další kolo pro Esubu, 7-4, zase tam nejsou peníze na plný nákup. Je to už tak nějak pořád okolo, dokola, to samé. To, co jsme viděli na Cobblestone, se nám tady do jisté míry opakuje, samozřejmě Esuba je teďka za tu... No dobře, na Inferno v poslední době pohodlnou stranu, ale stále ta CTčka jsou pro ně silnější. Pro ně určitě. Airstrike na banán. Haló, je tam někdo? A no. Ani ň. Zázrak se nekoná, Kapar se tam nemohl teďka vidět vůbec, spojit si pro další double kill. Nakonec to jsou dva killy, ale ne z jednoho jediného shotu. Tohle už jenom taková... Blue celou dobu, co teďka dělal, je, že jenom šel a prostě klikal a klikal v tom... V tom krauči s tím podrženým kontrolem prostě čekal, až trefí další hlavu. Henky G tady zatím předvádí docela dobrý výkon. 14-2-5 není nic špatného, ale stejně tak prostě Esuba je tady lepší, znovu to dokazuje. Tentokrát Flex volí malou vestu ke svému VIPu. NecroRazers už by potřebovali taky nějaké kolo vyhrát. V tuhle chvíli už Esuba má více než splněno, si troufnu říct, že 8 kol za ta tečka je něco takového, co se dá očekávat a s čím Esuba bude hodně dobře pracovat a Flexi tady dal hodně na čas. To teda jo, já jsem právě koukal, že Caparzo nezareagoval dřív, protože tam to měl být jasný kill pro něho a většinou on takovýhle shoty nemine. Teď se snaží o tu kontrolu banánu právě hráči NecroRazers. Oko to stejně zvládl, i když mu tady hoří molotov pod nohama. Nakonec aspoň refrak, ale stejně dokázal dát Tatovi ještě hlavu. To je prostě neuvěřitelný, co tenhle mladík dokáže vymyslet. To je napit. Pokud vím. Ano. Nebo měl být, nevím, jestli tam doletěl samozřejmě, ale myslím si, že tohle by měl být smoke na short. Nebo nevím, jestli přesně na short nebo na pit, teď bych se nerad mýlil. No jedno z toho to určitě bylo tím směrem.
Teď tady Benky málem odchytil snipera Flexe. Jeden trošku flash, zbrzdil. Druhý flash a Molotov, ale tady už je Jata. Ten zabíjí Henkyho, je tady Soshi, tohle je dobrá práce ze strany NecroRazers a přinese jim to další kolo. Pořadí už páté za ta CTčka, což je hodně dobrá zpráva. Mají navíc i na ten další nákup, nebude tam sice na Vipo, ale to je možná ani tolik mrzet nemusí, protože Vipo není to, co jim teď přináší úspěch. Jsou to dobré crossfiry, jsou to dobré trady, jsou to prostě dobré výpomoci. Necro už začínají také hodně dobře komunikovat. Mazi navíc bere automatickou brokovnici, s čímž jsem úplně v pořádku, pokud samozřejmě půjde do baráku. Kam taky nám bys, možná ten banán. Na banán okay. By si tam mohl hned za zítku to vzít, ale Mazi je Ačkový hráč, pokud jsem dobře koukal, takže... I když taky už byl na B, oni jsou tam teď ve třech, takže... Je to taky ten klasický setup, když si chceš dobít banán, tak tam pošleš samozřejmě tři hráče, aby ten jeden hráč, který pak bude zpátky rotovat na Ačko, mohl aspoň hodit smoke. A ty dva Bčkaři měli další dva k dispozici prostě v průběhu toho kola. Ale hlavně potichu. Hlavně potichu a tohle Blue tuší a nakonec zůstane vymazáno, ta brokovice je tohle strašně silná. Vazi získává nakonec double kill, ale víc z toho nevytříská, protože Jata byl vymazán. SUBT tedy získává Bčkový site pro sebe, když to ještě pořádně neví. Dva hráči na CT, jeden hráč z banánu, ale znovu si tohle SUBT půjde strážit. Určitě, tady se Benky podle mě vyhraje tento duel. Viděl ho dřív, měl tam předmířeno, tohle měl vyhrát Benky a taky, že se mu tak stalo. Tohle naopak ale vyhrává hráč NecroRazers, jmenovitě Flex, který posílá Henkyho na kolena. Správně, velice správně teďka Benky šel pro ten Molotov, ten se mu bude teďka velice hodit na tu bombu. Ale on už se k tomu ani nedostane. Falco společně s Flexem tohle zvládli, k mému údivu, protože to nevypadalo po tom, co zemřel ten hráč na banánu, že by ten retake mohl dopadnout a nakonec ano, navíc už si uvolili AWPčko. Ten setup nebyl úplně šťastný pro SUBU, protože tam... víceméně nebyl takový žádný crossfire. Benky sice hlídal banán, což bylo v pořádku, ale Caparzo hlídal jeden úhel, Oko hlídal jeden úhel. Myslím si, že SUBU to tam mohlo postavit daleko šťastnějc. Ale do posledního kola samozřejmě oba dva týmy nakoupí doplných. Budou to hodně dobré nákupy a uvidíme něco pěkného, jako je třeba tenhle pík od Falka. Hodně sympatický pík. Falko se tady docela trápil, já jsem koukal, že měl pouze 2 nebo 3 killy. A za takovéhle situace se vyšlápnou právě proti zrovna Caparzovi. To chce odvahu a sklízilo tě od ovoce. Teďka Soshi tam krásně double kill. Nakonec to NecroRazers zvládli velice úctihodně, 7-8 polovina. Nevypadalo to tak vůbec, že by to tak mělo skončit od toho, potom, co SUBU natáhla takový to vedení, měl já nevím, 4-5 kol tam měli. No za stavu 8-4 už to vypadalo hodně, hodně jednostranně, ale skutečně Necro ještě v závěru té první poloviny předvedli dobrou práci a já si myslím, že Necro by tady s tím ještě mohli pracovat. Uvidíme. Vyhozený decoy, jsi říkal, na co to asi teď Blue má, ale zrovna když máš USPčko, tak ten decoy nedělá takový... To, co by měl. Ano. Takový zvuk. Tam měl nějaká agresiv v tom okně, ale zatím to nepřichází s žádným killem. Ajajaj, Caparzo tady ale neunikne. To byla sympatická hlava od Falka. Ten se tady opravdu probírá k lepším a lepším výkonům. Teď se bude muset ukázat ale Henky G, protože jeho parťák už je taktéž mrtev. To byl Benky, který šel k zemi. Bomba bude položená, i NecroRazer si umí hlídat svá záda. Tady si na Blue a vyšlápne Mazi, najednou je to Oko a Henky G, poslední dva na život. Ten defuse kit by tam byl, ta šance tam ještě žije. Necro ještě stále nemají vyhráno. Určitě ne, ale tahle P250 takhle umí dávat hlavy a určitě to znepříjemní právě. Oka, taktéž i Jata se připojil. Dobrá práce od hráčů z NecroRazers a vyrovnávají stav na 8-8. Připsali si to důležité pistolkové kolo, které potřebujete k tomu, abyste nabudovali nebo vybudovali dobře ekonomiku. Ideálně si připsali ty dvě kola, které teď budou následovat. Ten bá je tam celkem solidní, vlastně na obou dvou stranách, vzhledem tomu, jak se to vyvíjí ten zápas, tak jsou tam dvě AKčka, dvě UMPčka, no, jedna vrtačka. Henky G dropnul scout Caparzovi, takže tady je hodně velká preference na to, aby Kapi měl tuhle zbraň pro sebe s plným armorem, ale nemyslím si, že tady získá nějaký velký úspěch. Nakonec zahitoval jednoho hráče, ale sám půjde k zemi. A já tady
Esub je oplácí úplně stejnou mincí, to je jeden kill pro něj. No ale ten problém u MPčka už není tak dobrý na tu dlouhou vzdálenost, ale P250 taktéž. V téhle disciplíně zrovna nikterak nedominuje, Banky nakonec přežívá. I tohle Hčko, Henky G navíc zabíjí Soshiho, ale prostě už tam na to nemůžou nějak hráči Esub jít. Ani tam nejsou defuse kity, to by byl nesmysl, kdyby do tohohle šli. Usejovali ty dva gany, ty dvě pistolky oni můžou dropnout svým spoluhráčům, což znamená, že i v dalším kole budou čtyři hráči lépe ozbrojení. Pravděpodobně jeden ten poslední taky klidně koupí tu P250 a rázem z toho máš relativně dobrý force. Oj, tak tohle by nešlo úplně podle plánu. Protože to nešlo tím Mekem. No, no, občas taky bych, nebo občas taky raději zvolím ten 5-7, ale co je důležité podotknout, že... A oni to AKčko si byli, aha. Tak ne, tak to není důležité podotknout. On tam umřel ten hráč, který byl na tom midu a chtěl jsem říct, že ztratí tu gunu, což nakonec by bylo dobré pro právě Henkyho, ale někdo to sebral z jeho spoluhráčů, takže pohrom má zaženána. Někdo to čajznul. Nekro tak tedy přejímají vedení, vzhledem tomu, že samozřejmě vyhráli to druhé pistolkové kolo, tak teďka ta druhá polovina pro ně začíná o to příjemněji, ale Esuba tady znovu vymýšlí nějaké pytlačiny, něco na ty Necrorazers šijou. A je to stack na Bčkovém siteu, který oko tady bejtí tím, že hraje hodně agresivně na tom banánu a jak tam může rozdat tolik damage a stále být naživu? To taky nechápu. A on to tam jenom bejtí opravdu pro sebe, tam jsou další čtyři jeho spoluhráči, kteří očekávají na siteu na ten push a ale ne, by to vše... to se bejtí pro Benkyho. On má totiž MPčko a tohle není úplně ideálně zahráno, nakonec 4 killy hodně rychle pro Necrorazers, ale teď přichází ten bait dost možná. Teď... Někdo, že nedostal flash? Ty hráči na tom banánu, tak to špatně hozený flash, byl si standardní, on já to nevidí ten hráč, co je ano. Úplně blízko pod tou zdí. Já si myslím, že nebyl hozený tak optimálně, že ti hráči, kteří šli hodně blízko, že ho neviděli. Tak či onak, nebylo to špatný play, oko tam rozdal hodně damage, vypadalo to dost nadějně, ale Soshi, který už je na 20 killech mimochodem, se také postaral o to, aby Necrorazers šli už do vedení 10-8 a tuhle past od Esuby přežili ve vší parádě. Esuba tedy volí první nákup v podobě 5 M4. Nějaké granátky tam jsou, chybí, ale diffusky, takzvaný Radův syndrom. I když toho není úplně Radův syndrom, protože oni neměli těch 12 000. Že za to nemůžou, že jo. Tam 5 AKček na straně Necrorazers, který by si budou samozřejmě snažit dobíjet z jedné z těchto dvou sajtů. Tam ale dobrý kříž hráčů na Ačku. Pokud nebudou dobře využívat svoji utilitu do právě teroristy, tak to budou mít smírně obtížné o to víc, když Bluovi to střílí a ostatně jejich spoluhráčům. Přichází první smoke na long, ten by odřízl případně hráče, kdyby si tam snažil hrát aktivně. Případně ještě ze zubu, ale tam se nikdo nenachází, hráči to hrají pasivně, jsou v takové té jedné lajně na tom Ačku. No jsou tam ve třech, to je... Dobrá zpráva pro Esubu, protože Necrorazers už pomalu, ale jistě právě na ten Ačkový site se chystají vydat. Teď tady Blue spatří minimálně jednoho hráče na longu, ale oni stále bojí pro to Bčko, fantastický flashbang, ale Soshi tam má dobře předmířeno a v tuhle chvíli skutečně se Esuba musí strachovat i o to, že Necro prostě udělají ten wraparound na ten Bčkový site a vypadá to, že už takového nemají zájem. Banky si tady možná počíhá na Masiho v tuhle chvíli, ale známá jeho pozice a sám Banky půjde k zemi. Oko a Henky G musí zachránit Esuba, ale vůbec to nevypadá nadějně, zvláště po tom, co Flex tady najde tuhle hlavu. Soshi taktéž double kill a Necro vedou 11-8. Úplně jiný tým najednou. A zase se ty naše predikce úplně nepotvrzují, že se oba dva očekávali, že na Infernu právě budou Esubáci silnější, ale podívej se na to, Necro se zdrží krok. Možná byli třeba nerozehraný, nebo nějaká ta nervozita počáteční tam hrála taky asi svoji roli, ale tohle je prostě jiný celek. Ten útok byl velice dobře exekuován na ten Ačkový site a navzory tomu, že tam přišel super flash Blueovi na long, tak tam stejně nedokázal nic ukořistit. Ty dva hráči, kteří měli mlíko, také dobře zastoupili ty, co byli za něma, který viděli. Dobrá práce od Necrorazers. Jedna hlavička od Toka, trochu šťastný spray pro Soshiho, Banky teď tady sice najtovo jednoho z hráčů, ale kill z toho nebude. Necrorazers tak tedy stále mají alespoň tu výhodu jednoho muže. Tam se čeká, jestli
Necrorizers neudělali nějakou zbytečnou chybu, ale zatím tak nevypadá, protože oni to hrají defensivně. Až tady jsem chtěl říct na Mazio, který tady otevíral v apartmánech, ale přišel o svůj život. A daroval AKčko Benkimu, který má navíc vestu, takže žádný aim punch nehrozí. Jajajajaj, ještě to tady komplikujou. Protože Soshi má pouze 6 životů. Necro prostě, ať se grupnou a jdou spolu na jeden nebo na druhý side. Určitě. Jako ano, pořád tam hrozí, že tam prostě bude stát takhle kapy a že tam někoho vypne s tím deaglem, ale prostě, když budete všichni, tak to bude při nejhorším trade, no, tak... Všechno lepší, než splítvat čas. Teď ale svoji příležitost dostane Blue, dobrý prefire od Falka, tohle bude kill. Benky se sice snaží prefireovat ten smoke, ale nic v něm nenajde. No a pak tohle hečko by mohl poslat k zemi. Ano. Jablíčkem, jak poetické, se ukončuje toto 20. kolo. Dnes se Benky píše, ale vzhledem tomu, že tam Benky měl takhle předmířeno, že to zase nebyl tak velký kill. Tak on to myslí jako, že si hezky předmířil. Možná jo. Ale je pěkné vidět, že hráči umí samozřejmě ocenit ty své soupeře. Patří to k takovému to sportovnímu chování. Už si zase ochočí slepit si ten Henky. Slepicář Henky. A to byl vlastně oko na Cobblestone, že? Uh-huh. Který se tam, ale co to bylo za bug, že ty slepice tam, tak lítaly? To byly takzvaný tornádový slepice. Tornádový slepice? Nový update? To úplně vichr tam, wow! No a vichr v obraně zatím docela rozpouští i hráči týmu NecroRazers. Suba stále čeká na první kolo za CT, něco, co jsme tady nečekali. A už jenom to, že Necro jsou tady na 12 kolech, je hodně sympatický výkon. A to je přesně to, co my jsme od Necro viděli často. Těch 12 kol oni třeba získají, oni ta kola prostě dávají, ale ukončit zápas, bože. To bude nejtěžší, ovšem tohle bude hodně dobrý start, hodně dobrý posun k takovému aktu. Oko tady dostává hodně dobře vymazáno a znovu je to Soshi, který tady je jednoznačně nejlepším hráčem v celku NecroRazers. Určitě to tahá právě ten kluk. To, ale to byl třeba tak strašně rychlý reflex, co tam teďka předvedl ten opening na tom bečkovém siteu. Navíc Mazi tady nahitoval Kaparza na jeden jediný život. Tohle vypadá dobře pro NecroRazers, minimálně ten úvod, to je na 20. kola. Zadá to zatím dobře, ještě je důležité, aby to dotáhli do úplně vítězného konce. Henky tady dává stopku Flexovi a už je pouze 25 vteřin do konce. Tady už hráči nemůžou na nic čekat a prostě to musí rychle vyběhnout. Smoke na CT. Tady ještě Mazi to tahá na sebe, dobře tam udržel ještě jednoho hráče na Ačku a Henky to tady bude muset... Tohle bude nepříjemné. Henky zabije Falka, nestíhá se otočit ani Soshi, tohle je krásný double kill od Henkyho G. A najednou se sny celku NecroRazers rozplynuli jako pára nad hrncem, neboť tohle kolo už získat nemohou. Henky se navíc připíše ještě jednu hlavu, tohle je jednoznačně jeho kolo. Blue tady možná ještě stíhne odchytit Maziho, vypadá, že ano, na poslední chvíli zabijí. To je katastrofální scénář pro Necro ve finále. Ano, budou mít ten nákup, ale tohle mohlo být už 13-8. Tohle už mohlo být úplně jiný scénář. Esuba teď tady dostává příležitost se nadechnout a zvrátit celou druhou polovinu ve svůj prospěch. Navíc, jak teďka Mazi neměl bez peníze, tak potřeboval dropnout, což dost restartovalo ekonomiku. Myslím, že to bude Falco, kdo tam má nejvíc peněz. Nepříjemný flash, teď může být rád, že tam hodil ten molotov, protože Blue by ho tam šel vytáhnout a určitě by ten opening našel. Proto se vždycky hází do toho, do boilerů, vždycky tam hodit molotov, kdo hraje na pravým. Má to dva důvody, ten první je, že zastavíte právě takovýhle potenciální push, který jsme viděli v tomhle kole, a ten druhý je, že pokud vy sami se chcete dostat právě do kina, tak je to ten nejlepší možný způsob, vyženete ty hráče, co jsou v boileru a vy máte možnou cestu a máte najednou kontrol celého kina společně s Ačkovým hráčem v tom baráku. Můžete vymíchat celou obranu, která by případně hrála velice aktivně. Opět tam vyvidíme nějaké smoky od toho týmu Esuba, kdy se snaží zastavit ten push, tenhle resmoke. To zkouší znovu a znovu to vychází. Úplně to stejné, Soshi tímhle boostem opět vymazává oka. Není úplně příjemná zpráva pro Esubu, ale i minule. To samozřejmě tým modré krve zvládl, takže nic ještě pro Esubu není ztracené. Navíc Blue tady získává hodně celé informace. Henky G tady dostane příležitost znovu vyniknout. Ještě utíká. Tohle je místo, ze kterého už jednou tým NecroRazers vymazal. Tentokrát ale nedostává tuhle příležitost. Soshi nakonec double kill. Potom co Flex právě Henkyho G z toho Bčkového sajtu vymazal, Esuba teď musí saveovat.
Byla škoda, že si uhasil ten molotov a hlavně, že se prozradil, kdyby to minulé kolo velice dobře zahrál, i právě proto, že se o něm vůbec nevědělo. Tentokrát se prozradil tím granátem, najednou na něj naběhli tři hráči a jak si nám zmínil, z trojky už neutečeš. Takže tam prostě už musíš jít přes hlavy, on měl ještě docela štěstí, čím tam nikdo nehodil. To jsou bejty! Dva killy úplně zadarmo pro Blue a jenom protože hráči chtěli vyhantit Kaparza, samozřejmě dobře sehráno týmu Esuba. Blue a Kaparza tak tedy budou mít své zbraně k dispozici do toho dalšího kola, které už bude za stavu 9-13 a Esubě tady také začíná pomalu, ale jistě ujíždět vlak. Oh. Tohle byla škodička, že se mu ještě nepodařilo, nevím, kdo to byl, jestli to byl Blue nebo Kaparza. Byl to Blue. Ale škoda, že se mu ještě nepodařilo stáhnout ten gun, protože by byly úplně vyrestartovaný Esuba, co se týče ekonomiky, nebo on by byl. A bylo by to teď velice obtížně, takhle oni můžou nakoupit, vidíme tam dvě MK, AVPčko, UMPčko. To se je docela solidní nákup, až na tu P250. Dobré hečka, velice dobré hečka na banán. Čtyři hráči dostali skoro na polovinu svých životů. Teďka vlastně čtyři hráči mohou dostat jedničku i z M4. A to je vždycky úplně nepříjemné pro ty teroristy, protože to je taková ta záruka. Jdeš proti M4, můžeš si dovolit tu jednu hlavu. To je prostě v pohodě, to přežiješ. Ale v momentě, když dostaneš takovýhle granát, tak jediný, kdo by přežil, je Falco, který má vipo. Podívej se na to, Jataflex, každý opening, tohle je zase dobitý Bčkový set, ještě jeden z hráčů tam je. Tam pravděpodobně Henky a na můj vkus to hraje furt stejně, že se neustále za tou trojkou. Ale hraje to luxusně, Henky G nakonec, je to Soshi, který padá skrz ten smoke, protože byl hodně nahitovaný Banky a Blue. Dvojce 2B, teď musí zachránit Esubu, ale ten hráč tuší, on ví, že Mazi tady může jít dozad. Ale nakonec ten duel vyhrává. Mazi tady dává velkou šanci svému týmu. Navíc Banky má jenom UMPčko, takže tohle nebude mít vůbec jednoduché. Ale na timing tady málem vyhrává ten první duel, nakonec ho Falco uklikal. Tady se ukazuje to UMPčko, jak bylo nerfnuto po dva dny zpátky, že opravdu na dálku už to není, co to bývalo. Ono je to dobře, myslím si shodli, že je to dobře, ale takovýhle situacích je to opravdu velice nemilé, Banky by podle mě ten kill ukočíroval, ten první. No a hlavně force buy na nulu. Esuba teď jde úplně vabank. Pokud tohle kolo nezíská, bude jí čekat úplně stejná investice. Pistole, pár granátů. Nic lepšího. NecroRazers nebudou mít lepší příležitost, jak pohřbít Esubu na Infernu, než je v tomhle kole. No a banáne, nám se tady schyluje k velkému překvapení. Tady jsou dvě jediné kola, které dělí NecroRazers od velkého, velkého překvapení, že by porazil Esubu na Infernu. Po tom, co prohráli 16-2 na Cobblestoneu, to by bylo spravení chuti, jak se sluší a patří. Ale ještě není dobojováno, hráči Esuby stále, tam je spoustu času na to, aby mohli právě třeba takhle přerotovat na ten Ačkový site, kde se NecroRazers teďka pohybují a budou se pravděpodobně snažit dobít tuhle část mapy. Tam je dobrý switch and bait, podívej se na to, jak on krásně nabejtil právě pro Kaparzát, to tady má úplně easy. Aspoň ten první kill byl easy, druhý už nedokázal, Mazi se o něho postaral. 4v4 situace, Mazi ale má dropnuto na 59 životů. Banky tohle ukočíroval, to AKčko, které se bomba. Bral. Tohle pozor, protože Banky teď ví, kde se nachází bomba a 35 sekund, to není úplně příjemné. Necro do toho musí, nakonec je to Mazi, který získává tenhle kill. A Necro stále mají čas utéct na to Bčko, ale museli být hned, ale Soshi tady získává kill na Bluovi. Mazi navíc zabíjí Henkyho G a poslední, kdo tohle může zachránit, je jenom Oko. Ten má Deagle a čeká v tom baráku. Tohle by mohl být ještě ten highlight, který by právě Oko zvládl, protože když tady vyběhne, tak toho hráče zabije. Oko možná ještě zachrání Esubu. 23 HP, to je všechno, co teď Soshi má. On ví, na které místo by se musel dostat, ale Oko opravdu to zvládá, Esuba na poslední chvíli se ještě zachraňuje, ale ani zdaleka neutekla Hrobníkovi z lopaty. Podívej se na tu ekonomiku, oni sice vyhráli kolo, ale prostě je to slabý, je to fakt slabý nákup, který teďka bude následovat. UMPčka, Famasy, to tam tady na MK je, ale Oko musí zůstat u toho svého Deagle, on to pravděpodobně asi, a ne, on má to AKčko, tak to se omlouvám, pardon. Samozřejmě, že save z toho předešlého kola, ale s fantastický play od Oka i Banky tam nezahrál špatně, dobrý switch and bait v baráku, který potrestal právě Kaparzo.
velmi, velmi dobrá hra teďka od Esuby, samozřejmě bylo to close, ale i takové kola se počítají, vidíme tady smoke na midu, který by měl aspoň trošku zastavit těch hráče NecroRisers, ale tam to bylo úplně jedno, propušovali ten smoke a dostali se až právě na ten long, budou teďka se snažit dobít a jak právě červenou, tak tu modrou. Ale Suba, tohle nevypadá, že by chtěla pouštět, chtějí jít do těch duelů a zatím jim to nevychází úplně podle představ, je to kill jeden za jednoho a tady už začíná úřadovat Falco, stále tamhle jeden hráč, Benky a Blue a nakonec tady přichází Falco se svým double killem, oko znovu musí zachránit situaci 1v2. A bomba je dropnutá na pravým, tohle už dávno měli samozřejmě hráči mít ve svém držení, možná by teď nebylo vůbec špatný to otočit na Bčko. Teď čas na to má. A zase to oko, který tady má všechno ve svých rukách, tentokrát má mnohem lepší výchozí pozici, protože má AKčko, má 100 HP, zatímco Jata má pouze 19. A tohle hraje strašně chytře Jata. Ano. Protože tam očekává, že by oko mohl přerotovat právě na ten Bčkový site. Oko se nenechá vybejtit. Ale nenechá se vybejtit, no. By to možná i mohl slyšet dokonce. Jata ho nebude očekávat. Tady ho rozhodně čekat nebude. Oko, můžeme říct téměř 100% jistotou, že získá tenhle kill. Esuba i na podruhé se ještě zachraňuje, ale stále to prostě jsou čtyři hráči mrtví. Je to strašná damage pro jejich ekonomiku, ano, jasně, ale podruhý to hlavně bylo 2v1, tohle prostě spíš ne dobrý pro Esubu, ale spíš hrozně unlucky pro NecroRisers, protože taky, to byly přesně ty dvě kola, které oni potřebují k tomu, aby ukončili ten zápas. Dobrá zpráva pro ně je, že si dokáží držet ještě relativně dobrou ekonomiku, že sice teďka půjdou do teku, ale další kolo půjde na full, což je dobrá zpráva. A pokud budou získávat ty killy, tak stále jim stačí vyhrát ten jeden full buy a Suba půjde dalšího restartu, to stále hraje v jejich prospěch. Jen je to škoda, Necro už tady měli prostě dvakrát za sebou příležitost opravdu ten zápas ukončit. A dvakrát si zachránil oko. Nutno podotknout. A ten první play s tím Deaglem byl fantastický. Teď to tady ale čistí Benky. Dvě rychlé hlavy s Famasem. Na třetí už nedosáhl, ale co se nepodařilo, jemu podařilo se Kaparzovi. Krásný dva killy. Bomba je dole, poslední si připíše Blue. Tohle nebylo s většíma problémama pro Esubu. A teď se bude lámat chleba, protože půjde se do toho full buye. Smoke se tady modlí. Ať to dopadne jakkoliv. Bude to hodně zajímavá podívaná. Snad si tady vymodlíme prodloužení a uvidíme další fantastický Counter-Strike. Flex si tady vyšlápl na tom top midu, je tady trošku zastaven nebo pozastaven tím smokem, ale nakonec se rozhodl stáhnout, což mi přijde rozumný, protože tam šel sám. Čekáme, kdo dělal první chybu, ta taktika od NecroRisers je prostě hrozně pomalá, snaží se získat nějaký kontrol toho midu, případně z toho pravýho dostat se do boileru a do apartmánu, aby mohli splitnout to Ačko. A já jsem tak uvědomil, když byl ten druhý klač, tak vlastně oni to prohráli na bombu, protože ta bomba byla na pravým a oni se pro ní museli vrátit, mezi tím umřel jeden hráč na Ačku, co už je samozřejmě teďka minulost, ale viděl jsem tam zase dropnutou bombu a celý se mi to tak vrátilo zpátky, jestli i tentokrát na ní nezapomenou, anebo si pro ní někdo vrátí, což samozřejmě už někdo udělal. To je strašně nepříjemný timing pro Flex, tohoto hráče musí tak strašně naštvat, ale samozřejmě Necro ještě tady mohou tohle kolo získat dobrý kill od Mazyho. Najednou Necro získávají možnost dostat se na to Bčko a já si myslím, že téhle situace by se teď měli chopit. Ale Esuba na tohle samozřejmě bude připravená a patřičně tomu uspůsobí tu obranu na tom Bčkovém sajtu. Já tam by si ale tohle měl zčeknout. Tohle bude pozice, jenom si zčekne, je to dobrý kill, nicméně Benky už jde dozad. O tom se ví, ale to je vůbec nemusí trápit, protože tady by měl padnout ten kill právě na... Protože to je oko, ano, je to oko, který tam hraje. Oko by v této situaci neměl získat jediný kill, a tak se také neděje. Benky ale dále pokračuje do těch zad a získává ještě druhý kill. Jeden hráč už jde z banánu, to je samozřejmě Kaparzo a ten v tuhle chvíli mine svoji ránu. Tak tohle bylo hodně lucky. A teď mému překvapení dostal. Aby Jata neměl toho duelu chodit, Kaparzo je hodně rychlý se svým vipem a nakonec Jata získává nějaké ty hity a ta bomba není položena úplně nejšťastněji. Nakonec ale Benky nemůže jít do toho fullového diffuzu a nakonec toho bude kolo pro tým NecroRisers. 15-12, Esuba byla vymazána, není tam úplně moc peněz a Necro mají 3 map pointy na Infernu proti Esubě.
Zaplať pánbu, že ekonomika u Esoby je ještě celkem dobrá na to, aby mohli koupit. Vidíme tam Artsku, vidíme tam Famasy, 1-5-7. K mému údivu tu Artsku zůstává u oka a nebere si ji Caparzo. Ale oko už se tady několikrát předvedl, že i právě soudle zbraní umí dobře začarovat. Tohle buď anebo, dámy a pánové. Oho, krásný boost, který teďka vyšel okovi. Velmi dobrá hlava. A vele důležitý opening pro tým SUV. Trošku se nám to uklidnilo. Jeden z hráčů Necrolizer zkontroluje ten banán, nebo respektive spíš drží, kdyby to někdo chtěl vytahovat. A mezi tím tři jeho spoluhráči budou dobíjet. Vidím tam jedno a v apartmánech na midu. Ještě Molotov aspoň na pár vteřinek zbrzdí ten push. Uvidíme, kdo vyhraje tento duel, to bude klíčové. Nakonec Falco prohrává, to je velká škoda, že Blue si tohle připíše na svoji stranu, i když ho hodně nahitoval. No, Necro mají znovu zhozenou tu bombu na tom second midu, takže znovu se pro ní musí vracet. Tohle všechno je prostě jenom tom, jestli nezískají nějaký kill, jestli neurvou někomu tu hlavu. Mazi se tady něco snaží najít, ale tentokrát Kapi ještě není úplně tak navolkovaný v tom pitu, ale teď tady získává Mazi nakonec jenom jeden jediný kill. To je trochu škoda teďka právě pro Necro a Caparzo by si měl hodně rozmyslet, jestli do tohle duelu chce jít, protože Jatao tady krásně tečkou posílá k zemi a teď tam ale Blue hodně dobře čeká. A tohle je pozice, která nebude zčeknuta. Tohle Blue hodně dobře potrestá, nakonec jenom jedním killem. 1v2 situace, ve které Jata nemá šanci uspět. Esuba se ještě zachraňuje a snižuje na 13-15. Necro si teď musí hodně dobře rozmyslet, co udělají se svými penězi. To byl masterclass, co teďka předvedl Blue, jakože si nechal jednoho hráče projít a očekával tu bombu. Ta Planter samozřejmě, že se tam nekoukne, vůbec neočekával, že by tam mohl ještě tento hráč být. A zabije potom Plantera. Skvělá práce od Blue. Tokrát o hodně pofiderný nákup na straně Necrolizers, tady se neočekává, že by tohle kolo vyhráli. Někdo hodně tady bude v hodně velkých problémech, je to Falco, který získává první kill a získává také to vypo, ale Henky G, tohle by měla být pro něj čistka, nakonec to budou 4 killy pro něj. A tohle je síla toho, když na tebe běží hráči, kteří samozřejmě nemají armor. Nejenom a hlavně musí vyskakovat z toho smoku a ty máš prostě jenom předmířeno, tohle Henky G skvěle zaúřadoval. A my tady budeme buď poslední kolo, anebo uvidíme druhé prodloužení. Jedno z toho nás nemine, dámy a pánové. P90 usušil, to je mě trošku překvapuje, má skoro 30 killů. Zrovna tento hráč debá úplně tu nejideálnější zbraň. Plusy kontroluje právě tu, jak jinak než modrou. Půjdou rychle. Ano. Tam se ale půjdou dobře rychle a čtyři hráči víceméně půjdou přes ten short. A teď tady Benky dostává fulmlíkou, vůbec nic nevidí, ale na druhou stranu nikdo ani nevidí Benkyho, který získává jeden kill tím Molotovem, nakonec získá ještě jeden kill, Caparzo zabije Jatu. Tohle všechno už vypadá hodně dobře pro tým Esuba, nicméně stále je tu Mazi, ten ještě získá double kill, než je oko pošle k zemi. Falco může ještě Necro zachránit v základní hrací době, oko svoji první ránu mine a Falco může položit bombu, čekáme, jestli oko půjde pro ty díry a nakonec oko získá tenhle kill, dámy a pánové, druhé prodloužení. Nás skutečně nemine, Necro, Razers a Esuba jsou mezi sebou 15-15. Kdo by to byl řekl před začátkem zápasu, že uvidíme prodloužení? Já teda určitě ne a věřím tomu, že spousta z vás taky ne, vzhledem tomu, jak se odvíjel ta první mapa. Velice sympatický comeback od Esuby, ale možná ještě přitažlivější hra od Necro Razers, který tady přivedli opravdu skvělý play i za ty téčka. Musím říct, že něco takového jsem od nich opravdu nečekal, byly to právě Mazi společně se Soshim, který hlavně Soshi tam otevíral, strašně moc kol tam otevřela. To byly takový ty důležitý impact killy, které pomohly právě ho spoluhráčům ty kola dotahovat do konce. Na druhé straně Henky G, taky 30 killů, Benky 24 killů. Zajímavá podívaná, co myslíte? Znovu nás tedy čeká prodloužení pro ty, kteří třeba neví nebo nesledovali ten předchozí duel mezi Fraternitas a Inside Games. Připomínám, že tým, který jako první dosáhne 19 kol, se stává vítězem a samozřejmě po třech kolech se mění strany. Oba dva týmy začínají každý poločas s 10 000 dolarů na každém hráči. A znovu musíme připomenout, jak ta ekonomika může být taková pomíjivá na straně CTček, že opravdu těch 10 000 je hodně jenom na to první kolo. Tam to vypadá ještě, že budeš mít peníze na furt a, jak říkáš, nakoupíš Artsku do fullu, což třeba oko udělala a ten je teďka sedí na nějakých 2-3 tisících maximálně.
opět pomalejší strategie od Necrorizers, když už si dobili bečkový long. Ale jsou tam samozřejmě zastaveni těmi smoky. A budou vyčkávat, tam musí hlavně někdo brát záda, aby nepřišel nějaký zbytečný fail. Ale nikdo se tam zatím ze subáku nehodlá vytahovat. Že by to nemuselo úplně tento scénář nastat. Ale SUB je tady ve třech hráčích. Víceméně. Blue tam tak nějak pendluje mezi tím Ačkem a Bčkem, ale spíš se snaží orientovat na to Bčko, to ale bude hodně důležité. Oko trefuje tu ránu a to samozřejmě SUB jenom a jenom pomůže. Henky G je už tady připravený s tímhle flashem, který vypadá hodně zajímavě a nakonec Jata je tam se svým tradem, tak či onak. Je to ale kill pro tým SUB a Jata. Nakonec půjde k zemi 2v3 situace, ve které se ocitáme a bomba stále není položena 14 sekund do konce a tohle bude mít což hodně těžké. Nemá tam dostatečnou podporu, ale slyší Blue, a který se nechal vylákat na tenhle plant. Tohle Soshi zahrál hrozně chytře. Navíc ještě hodí ten smoke, který odřízne právě oba dva hráče, který se nachází na CT spawnu. Mazi tohle samozřejmě zatím neví, ale už si dostal do té pozice, kde samozřejmě ho může zasupportovat toho svého spoluhráče na siteu. Přichází pop flash od Kaparza. Ten není úplně takový, jaký by potřeboval. Stále tam smoke, ten teď poletí na bombu a to je velký problém, protože teď můžou být to dva hráče a Soshi okamžitě přichází se svým jedním killem a Banky. Teď by tu bombu možná měl držet, ale ne, on do toho duelu půjde, teď se ukáže a teď tu bombu teprve držet bude. Mazi tam posílá ty rány a vypadá to, že to nakonec Banky dokáže defuse v tom smoku, i když přichází kill. Kolo jde ve prospěch SUBy. Velká škoda, že Mazi mu došli zrovna náboje a musel přebít. Byla velká, velká škoda. Banky k jeho... Banky to zahrál naprosto dokonale, ale on prostě věděl, že když to chvilku podrží a půjde mimo ten smoke, tak z toho hráči vybejtí veškeré střely. Dost možná i získá ten kill. Tady se prokazují ty zkušenosti. Banky prostě moc dobře věděl, co dělá. Tentokrát je to Blue s Artskou. Banky G s Bulbupem. No. To je zajímavý. Henky G si asi jde pro nějaké křupavé jedničky a nějaká kvá by mohla přijít, protože to je Soshi, který odevzdává svůj život a to není úplně příjemné. Navíc Mazi navolkuje přímo do toho Hčka. SUB začíná stupňovat to tempo, začíná přikládat pod kotlem a ta jejich mašina se začíná rozjíždět na plný výkon a Necrorizers ji nestíhají zastavovat. Falco se tady bude snažit odchytit hráče na Ačkovém sajtu, ale prováhal svůj moment překvapení. Na druhé straně Blue taky misuje. To je velká škoda pro oba dva hráče, že ani jeden z nich si nepřipsal nějaký opening, byl by důležitý. Tady ale bude Henky znovu čekat s tím Augem a znovu získává ten kill. Tentokrát to byl Mazi, kdo pokoušel své štěstí, ale vůbec nic to Necrorizers nepřineslo, kromě smrti dalšího hráče. SUB je v tuhle chvíli situaci 5v2. A jak to všechno vypadalo sympaticky ještě před pár minutami pro tým Necrorizers, tak to teďka vypadá docela tragicky. SUB má totiž nakročeno k tomu, aby měla dvoubodový náskok 17-15. A navíc ustrážila všechny zbraně do dalšího kola. Protože Falco saveuje. Poslechnout rádio. Tam jdou přepínat se nic, v tom rádiu. Co přepíná samo? Samo se to přepíná? Já nevím, rozhodně. Na Infernu jsem jako zkoušel a hledal hodně věcí, ale abych zkoušel si jde přepínat rádio, kterém jsem ani nevěděl, že tam je, abych se přiznal, tak to jsem nějak nestih. Já vím, že jako to jsou důležitý aspekty té hry a že bych se tomu měl věnovat, ano. A jako uznávám tady svoji chybu a svůj laxní přístup. Nicméně opravdu jsem se věnoval spíš tomu, od jakých pozic můžeš všude co zasmoukovat třeba. Na to jsem se zaměřoval víc. Budiš. Jsou ty priority, no. Tak. Ale jak jsi zmínil Necrorizers ještě před pár minutami, tady to vypadalo na obrovské překvapení a najednou je SUB opět na koni. Tak to překvapení se stále může odehrát. Necrorizers by tady i to jedno kolo mohlo samozřejmě hodně, ale hodně pomoci. Nicméně tohle jsou dobré counterflashe, dobré smoky, které teďka SUB používá. Vypadá to, že Oko rozjíždí další hitparádu svých killů. To už je double, který má na svém kontě a nevypadá, že chce přestat. Henky G ho tady navíc dobře supportuje právě s tím Augem. Znovu trefuje tu hlavu a je to zbraň, která se začíná do té scény přidávat více a více a SUB navíc získá čistou první polovinu v poměru 3-0. Celkově to tedy je 18-15. V tuhle chvíli SUB drží 3 matchpointy.
Je to tak, jeden jediný bod dělí Esubu od vítězství na této druhé mapě. Pepa už asi docela spokojený v tuhle chvíli. Teď už rozhodně může být spokojenější, než když to bylo 9-14. Tak, tak. No a double obsada pro Necrorizers. Buď a nebo. Jde se tam do všechno a podívej se na to, Flex přemýšlí. No, chtěl jsem říct, že si nenakopí aspoň velkou vestu zelmu, ale že si k tomu koupil Smoke a Flash, jestli moc dobře vědám, ale že to je ekonomika. Jo, a to se mě moc líbí. A hlavně ukazuje tím, že věří tomu comebacku. A hlavně taky ukazuje své zkušenosti. Samozřejmě Flex byl jeden z prvních hráčů, kteří u nás zakládali CS-kový tým Inside Games, jak jsem se nedávno dozvěděl od jejich manažera. Takže je to hráč, který skutečně zkušenosti má, je to jejich bývalý in-game leader a určitě je to ten, který se Necrorizer snaží nějakým způsobem dotáhnout kupředu. To jsem ani nevěděl o Flexovi. Musím se přiznat, že než mi to bylo řečeno, tak jsem o tom také neměl nejmenší tušení. No a třeba tohle muž, který rozhodně stojí za to, aby se na něho podívali, protože Soči tady dneska předvádí výborné výsledky. Opravdu hraje skvěle. Taktéž Mazi, to je hned druhý hráč za ním, který má největší počet fragů. Tak Mazi už náš tady uchvátil na keši dva týdny zpátky, ale Henky G, tímhle je známý, on je jeden z nejlepších open fragerů, které prostě máme na scéně, znovu to ukazuje. Tentokrát Esuba si ale dvakrát rozmyslí, než přes ten smoke poběží. Ale v tuhle chvíli už to nevypadá tak nadějně pro tým Necrorizers. Tři hráči. Teď musí jí zastavit Esubu, která je stále ve čtyřech, bytě Henky G hodně nahitovaný, tak to vůbec nevadí, stále jsou tam dvě VIPa a Esuba nakonec asi odvrátí to velké překvapení a připíše si i tak 6 bodů z duelu proti Necrorizers, pokud teď nepřijde nějaký magický retake. No vidím tam defuse kity, ale oko zabíjí Flexe a tohle opravdu Jata se Soshim budou mít strašně složité, spíš nereálné, o to vidíš tam tady ještě ty molotovy, ty granáty tam bylo spoustu, tohle je konec dámy a pánové. Soči už si tady jenom zkusí pohrát s Benkym, ani to se mu nepodaří. 19-15, rozhodně lepší podívaná než na první mapě, tady už opravdu bylo co koukat. Velice sympatický play od Necrorizers, maličko chybělo k tomu, aby to dotáhli do vítězného konce, ale Esuba nakonec ukázala, že v těchto vypjatých chvílích na konci dokáží opravdu tak nějak držet při sobě a že prostě nedělají chyby v takovýhle vypjatých posledních kolech, kdy prohráváš, oni tam byli, myslím, 3 kola od vyřazení nebo od matchpointu. No, byl to hlavně oko, dvakrát za sebou úspěšný 1v2 klač, když ten druhý měl podstatně jednodušší, nutno dodat vzhledem tomu, že Jata byl hodně nahitovaný. I tak, zahrál to prostě s klidem, zahrál to úplně prostě bez potíží, nebyly tam vidět žádné známky nějaké nervozity na okovi a to bylo strašně důležité v tu chvíli, stejně jako Blue. To, co on tam předvedl s tím Deaglem, to bylo stěžejní v té situaci. On mohl dávno zabít jednoho hráče, ale on to neudělal, protože tím pádem by se okradlo tu příležitost zabít i toho druhého. Takže nejenom oko, nejenom Blue, ale i Henky G svými fragy a svým prostě ledovým klidem přijít na site, poslat tam dvě hlavy, otevřít ten site, získat tak celé kolo pro Esubu. To byli ti klíčoví hráči, kteří pro Esubu hlavně v tom závěru získali to Inferno. Souhlasím. Nutno podotknout taky, že třeba Blue odváděl skvělý výsledky, Kaparzu double kill, velice sympatický a zrovna to byla ta situace 1v4, jak to tam zahrál, to byl moc hezký play, škoda, že mu tam nevyšlo i toho posledního hráče, rozhodně by si to zasloužil. Soši, to je podle mě jméno, kterým bychom teďka měli se zaměřit, protože to je prostě hráč, který tady dneska rozhodně předvedl víc, než se od něho očekávalo. Já jsem jenom zvědavý, jestli tyhle výkony dokáže potvrdit i v dalších zápasech, protože samozřejmě je známý, že jednou můžeš mít dobrý den, může ti to fakt padat a je úplně všechno jinak, ale potom důležité je to udržet i prostě konstantně v těch dalších zápasech, tak já třeba tohle hráče určitě začnu sledovat z Necrorizers, protože dneska mě velice překvapil. My tady se můžeme podívat.